A všem knihomolům, tady je Rodav a já vás vítám u knihánkovského povídání. Zatímco venku, teď je čtvrtá hodina odpolední, tak venku je ruch všedního dne, lidi se vrací z práce, lidi chodí pro děti do školky, my naproti domu máme mateřskou školku, mnoho lidí končí ve škole, anebo ještě v tom horším případě jsou buď ještě lidé stále v práci a skončím to až za nějakou dobu, nebo děti, no spíš studenti pořád ve škole. Tak já tady takhle krásně v klidu sedím, mám tady rozpálenou svíčku, která krásně voní, je to indiánské léto, je tam dýně, nějaké koření z kořice, nádherně to voní, ale už ta svíčka asi za chvilinku nám dopálí, protože už bych řekla, že je tak docela na dně. Mám tady výborný pomerančový čaj, na kterém v posledních dnech celkem ulítávám a vařím si ho každý den. Akorát nevařte si čaj úplně předtím, než jdete spát, protože já jsem ho včera vypila předtím, než jsem šla spát a musela jsem si pak odskočit v průběhu noci. Ježišmarja, co já to sem dávám. Já jsem teda včera taky byla právě v tom zhonu, jak teď dneska si jako užívám, že jsem tady a natáčím video v takové jako krásné společnosti. Mám tady všude okolo pejsky. Tak včera jsem taky právě měla jako dost takový hektický den, školu, vyřizování, zařizování, takže dneska si to o to více užívám. A nemyslela jsem to škodolibě, jako že ostatní jsou ve zhonu. Spíš jako, že to je takové hezké, že třeba někdy můžete být v klidu a ten květ si užít. I když teda já dneska mám i doma hodně, hodně akcí, hodně věcí, co mám naplánovaných i do školy, ale tohle je taková příjemná, příjemná zastávka odpolední. Mám tady nové knížky. Já mám teďka momentálně hodně věcí, které chci na knihánkov dohnat, protože jsem vlastně celý knihánkov pozastavila, my i tady na YouTube jsme se dlouho neviděli, protože byla ta speciální série fotek na Instagramu a na Facebooku. Já bych vám jenom takhle v rychlosti, protože nemůžu se tomu věnovat tolik, jak bych chtěla, protože by to zabralo celé toto video. Chtěla bych vám moc všem poděkovat, kteří jste ty příspěvky, které byly mnohdy velice, velice dlouhé, četli. Pokud jste mi tam dali like nebo srdíčko na Instagramu nebo komentář, tak vám hrozně moc děkuju. Já jsem ještě nestihla odepsat úplně na všechno, ale už na to postupně pracuji. A ty zpětné vazby nebo ty zprávy jsou nádherné, úžasné a pro mě jako velmi takové lichotivé a dojímá mě to. Takže vám chci všem poděkovat a takhle ještě jednou oficiálně na video říct, že a často mi píšete, že jsem psí anděl a takové hezké, krásné věci, nádherné, což mě samozřejmě hrozně moc těší a že jsem hrdinka a tak, ale já bych to jenom uvedla na pravou míru, že ti andělíčci a hrdinové jsou ti pejsci, ne já. A když už někdo, tak moje mamka, protože to je fakt nejhodnější člověk ve vesmíru, ve všech galaxiích. Takže, ale děkuju moc. Já si docela pohrávám s myšlenkou, že bych ty příspěvky dala i na YouTube, že bych vždycky dala fotku a k tomu bych ten text četla, ale to si ještě nechám projít hlavou, protože já nemám mikrofon. Ale třeba by to šlo namluvit na mobil, nebo jestli třeba někdo máte tip na nějaký jako fajn mikrofon, tak mi napište. Já si myslím, že kolem třeba 1000 korun by se nějaký fakt jako super už sehnat dál, ale uvidíme, nejsem v tomhle kovaná, nemám v tomhle úplně zkušenosti. Takže vidíme se takhle vážně po dlouhé době. Já mám haldy a haldy knížek, které vám chci ukázat. Tohle je jenom část z nich, ale já se na to moc těším, protože sice někdo by mohl říct, že jsem bez honu a bez kluzu, ale já si to vlastně hrozně užívám, protože vím, že takhle budu mít příležitost se s vámi takhle povídat a já tahle povídání mám hrozně moc ráda, takže pro mě je to v podstatě za odměnu. I hodně knížek jsem přečetla, o tom bude samostatné video, protože už teď jich tam mám asi 11, takže pokud budete chtít, tak se můžete na ta videa podívat, přijdou teď asi, jak je teď konec listopadu, prosinec, tak to všechno doženu. Tak a teď už teda pojďme na dnešní náplň. Dnešní knížky, které jsou nové, jsou z většiny thrillery. A já jsem to fakt vypozorovala, že teď tenhle rok fakt
nejvíce knížek, které převažují, jsou trilery. Řekla bych, že i co vychází teď prostě s těmi trilery se úplně rozsypal pytel, což na jednu stranu chápu, protože jaká poptávka, taková nabídka. Psychotrilery jsou teď hodně žádané a hodně populární, takže nakladatelé samozřejmě vydávají. Já jsem ráda, protože já mám ráda trilery a napětí, ale na druhou stranu občas mi chybí historické romány třeba, protože co se týká historických románů, tak mám pocit, že vychází hodně z druhé světové, což je super, já to miluju, ale zdá se mi, že trošičku teď ten knižní trh upadá, co se týká jiných časových období, jako je třeba středověk nebo tak. Teď nechci říct, že takové knižky nevycházejí, protože vycházejí, ale řekla bych, že v menší míře než třeba to bylo v minulých letech, a nebo se mi to jenom zdá skrz to, že těch thrillerů teď vychází fakt hodně. Ale jak jsem říkala, já thrillery mám ráda, takže jako jsem spokojená, nemůžu se stěžovat. A dneska teda thrillerům budeme věnovat poměrně hodně času. Já začnu tou první hromádkou, která se mezi thrillery neřadí. Teď doufám, že ta svíčka mi užmarja ty knížky nepodpálí, tak. A potom se teda přesuneme na ty thrillery. Jako první tady mám knížku Život udeří, kam se mu zachce. Možná ta knížka vám obálkově připomíná jinou knížku, nebo přímo paní autorka si vybavíte její první knihu, která v Česku vyšla. Tu doma máme, ukazovala jsem vám ji tady. A je to sice Čokoládový průšvih. Čokoládový průšvih by měla být taková čistokrevná romantika, oddechovka pro ženy. A tato knížka taky tak může působit a myslím si, že částečně ano, ale bude mít vážnější podtón a bude řešit fakt i složitější, smutné, velice závažné věci, otázky života a smrti. Máme tady dvě sestry, přičemž Marie, naše hlavní hrdinka, má takový jako free život, nebo spíš život, ona si prostě buduje kariéru, užívá si život s přáteli, chodí na různé večírky. Její sestra je spíš takový rodinný typ, která se už usadila, má děti, ale onemocní, dostane rakovinu prsu a poprosí tu Marie, jestli by jí mohla se vším pomoct s dětmi, s jejím životem. A tak Marie tak trošku opouští, jak bych to řekla, takový ten snový nebo ideální život pro ní a ponoří se do jiného života, do života s dětmi a hlavně tedy vstříc té chorobě, kterou její sestra trpí. A rozhodně už podle obálky, ano, bude to romantika, bude to, i bych si troufla říct, jako odpočinkové čtení, ale je tam nějaké to ale právě skrz to, že ta její sestra je nemocná, že má rakovinu, takže rozhodně to nebude jenom veselé čtení. Mně se moc líbí na začátku, jak paní autorka Petra tady píše takový dopis čtenářům, protože jestli se na moje videa koukáte, tak určitě víte, že já to mám hodně ráda, když takhle ten autor něco na začátku píše. Dělá to tak ráda třeba Leila Meacham, která napsala poselství Růži, Sen o Somersetu a další knihy. Od ní teďka taky jednu knížku máme nově, takže tu taky časem uvidíte. A já to mám hrozně ráda, protože mi to přijde takové osobní a takové, že toho že od toho autora je to hezké a je mi to sympatické. Takže s dovolením přečtu, protože je to fakt krásné. Milé čtenářky, milí čtenáři, mám radost, že jste opět sáhli po mém novém románu a je mi ctí, že chcete doprovodit mé hrdiny na jejich cestě. Je to cesta trnitá, kamenitá, pro dosud velmi bezstarostně žijící Marie, v níž se ale v hloubi duše skrývá velmi zranitelná duše. Ale i pro Kristýnu, která chce vždy všechno dělat správně a přesto ztratí kontrolu nad svým životem, je to cesta nelehká. V tomto příběhu jde o lásku, důvěru, přátelství a odvahu, ale především o to, že není dobré věšet hlavu, když vám voda stoupá až ke krku. Přeji vám hodně potěšení při čtení, vaše Petra Hilsman. Autorka je Němka. Že je v Hamburku. A právě ta věta, kterou jsem tady už vlastně přečetla, ona je i tady vzadu, se mi hrozně líbí a napíšu si ji do svého takového deníčku, kam si píšu myšlenky, tak nějak, které jsem v životě potkala, které mě něčím zaujaly nebo zasáhly. Není dobré věšet hlavu ve chvíli, kdy ti voda dosahuje až po krk. To je naprosto skvělá věta. A rozhodně jako měli bychom se jí držet. Je to super. Takže Život udeří, kam se mu zachce. Další knížka jsou Bahnitá pole.
Bahnitá pole. My jsme se téhle knížce docela dlouho vyhýbali. A to z toho důvodu, že když jsem si přečetla anotaci a v podstatě i když si ji přečtu teď, tak mám pocit, že nejsme úplně cílovka pro tuhle knížku, že tahle knížka je ještě jako pro náročnější čtenáře, taková hodně hutná, složitá. K tomu všemu ona se odehrává v době, která mě třeba, nechci říct, jako tolik nebaví, ale je to vlastně po skončení druhé světové války a ještě se tu řeší otázka rasismu, což samozřejmě je to důležité téma, jako velice důležité, ale mě ta doba, nevím, no, jako já mám hrozně ráda knížky, které se odehrávají v průběhu války, ale potom ta doba, co přijde poté, tak už je to takové pro mě ne tolik jako atraktivní. Jak vidíte, máme filmovou obálku. Jo, takže i teď jsem ve fázi, že když si tu anotaci přečtu, tak si říkám, já nevím, ale na druhou stranu se na tu knížku strašně moc těším. A co mě k téhle knížce přivedlo, nebo nás s mamkou, jsou všechny ty pochvalné recenze a ohlasy, které jásají a které tuhle knížku vyzdvihují do nebes a hrozně moc jí chválí, že to je dechberoucí, poutavé, velice silné čtení, příběh, na který se nezapomíná a dlouho ještě utkví v čtenářově mysli. Takže z toho důvodu jsme jednou ji prostě v knihkupectví vzali a koupili. A já jsem velice, velice zvědavá, jak se nám teda s mamkou bude líbit. A ta knížka je krásná, takhle jako po grafické stránce. A je psána z pohledu více postav. Jak už jsem říkala, časově začíná po skončení druhé světové války a právě velkou roli tu bude hrát rasismus, otázka rasismu, který teda, jak už jsem říkala, závažné téma a velké téma dějin. Takže těším se a jsem zvědavá a doufám teda, že nám to opravdu sedne. No, protože občas takový výstup z komfortní zóny, po čem byste normálně nesáhli, je fajn. Já jsem to teďka vlastně tak trošku udělala s knížkou Vyhnání Gerty Schnirch, kterou vám taky časem ukážu, ale u té mi mamka řekla, že ji číst nechce, takže jsem si ji půjčila z knihovny, protože si právě nejsem jistá, jestli se mi bude líbit, možná těm bahnitým polím věřím víc, ale taky, ta Gerta je jistým vystoupením z toho, co obvykle čtu, protože taky to považuji za knížku pro náročnější čtenáře, takže jsem zvědavá. A tak, Kavárna v Kodani, tak to naopak bude velice takové odpočinkové čtení. Ta knížka je úžasná tím, že jako už obálkově je neuvěřitelně atmosférická. Zaprvé ta obálka je krásná sama o sobě. Já když se na ní podívám, tak se na mě už přenese taková pohodová nálada, taková nálada pravého knihomolství, kdy jste prostě uvnitř s horkým šálkem kávy, světýlka, úžasná atmosféra a tady je to ještě umocněné. Jo? Vítejte v útulné kavárně, kde to voní s kořicí, horkou čokoládou a láskou. No a z kořice, horká čokoláda a láska, to je nádherná kombinace, ještě do toho třeba bych si dala pejsky a i když ono se to vlastně dá počítat do té lásky. Tato knížka by měla být zamilovanou, takovou pohodovou, tady se píše vtipný příběh o lásce, štěstí a cestování, který vás chytne od první stránky. Popadněte teplou deku, hrnek horké čokolády a začtěte se. Jo, takže ta obálka, prostě ty popisky, to je dělané pro pravého knihomola. Jo, čtivá kniha s neodolatelnou esencí dánského štěstí a hygge. Takže já se těším a myslím si, že to bude opravdu takové pohodové odpočinkové čtení. Když jsem teda vzadu přečetla o paní autorce, tak na mě působí, nechci říkat úplně jako sebestředně, ale řekla bych, že i patří do takové trošku jako vyšší vrstvy lidí, že asi zvyklá možná na trošku jiný životní standard, než bych řekla třeba my nebo tak, ale teď to jako nemyslím zle. Jako proč ne? Těším se na Kavárnu v Kodani a jsem zvědavá a ta obálka úžasná. Jediná maličkost, tak to je romantická knížka od Erin Watt. Toto je dvojice autorek, kterým vyšla populární Papírová princezna od celá ta série, kterou já jsem teda četla a zase jako tolik se mi nelíbila, takže jsem vlastně myslím skončila po prvním díle a do dalších jsem si už nepouštěla, ten první díl jsem dala na bazárek, takže
Už ho doma ani nemám, ale mám od nich ještě něco skutečného, co jsem teda ještě nečetla, ale moc se na to těším. A jediná maličkost vypadá taky dobře. Měla by to být standalone kniha, stejně jako něco skutečného, což mi vyhovuje, protože občas těch sérií už taky je strašně, strašně moc, takže ty standalone knížky mají něco do sebe. Je to poměrně útlá knížka. Vím, že už ji četla Martinka Marťásek a moc se jí líbila, takže já od toho očekávám prostě romantickou oddechovku a těším se. Já tady u některých knížek jsem ještě měla, že vám chci něco říct, ale tady to nebylo. Bylo tady. Mám tady Dům stínu. Dům stínu, a ta knížka vyšla přesně na moje narozeniny, nebo možná den dřív, no buď 30. nebo 31. října. A pro mě to byla jedna z nejočekávanějších knížek teďka za to druhé pololetí u Baronetu. A mě ta knížka totiž tak částečně připomíná Barbaru Erskinovou, Žila jsem již před staletími, což je jedna z mých nejmilejších knížek. Barbara Erskinová je jedna z mých nejmilejších autorek. Mohla bych si od ní zase něco přečíst, buď to, co jsem nečetla, protože ještě hodně knížek jsem od ní nečetla, anebo si dát re-reading nějaké své milované. Už dlouho plánuju nejtemnější hodinu a věřím, že se k tomu časem dostanu. A Dům stínu, tady máme hlavně hrdinku, která se probouzí v nemocnici po autonehodě a zjišťuje, že má v sobě, že se v ní jakoby probudila ještě jedna osobnost, nebo že prostě cítí přítomnost jiné ženy. A tou ženou je Izabela, která Izabel, která žila před 400 lety. A tato paní autorka napsala hodně harlekínek a ty teda vydává pod jiným jménem, pod pseudonymem, a své skutečné jméno používá u románu, kde pracuje právě s cestováním časem nebo takhle s nějakými časovými hrátkami, smyčkami a tak dále. A já teda doufám, že to nebude jako tak červené jako harlekínka, ale ne, já očekávám spíše dobrodružný příběh, kde se právě budeme vracet do té historie a něco, jak už jsem říkala, na způsob Žila jsem již před staletími. Moc se těším, je to velice atraktivní, uvidíme, jak to bude zpracované, vymyšlené, jak to bude dynamické a našlapané. Ale těším se moc a právě tady bych vám něco chtěla přečíst. Tady možná ne, jo, tak tady ne, ale ukážu vám, že už na začátku takhle máte rodokmen, což je pro mě vždycky dobré znamení, protože většinou, když takhle někde je tak rozvětvená rodina a rodokmen a mnoho let, tak většinou se mi ta knížka líbí. Takže uvidíme, na Dům stínu se moc těším a mám vysoká očekávání. Tak já se tady trošku posunu. A teď se můžeme přesunout už ke všem těm thrillerům. Jako první je tady nová knížka od Lindy Howardové a to je kniha Nezvěstná. My máme Lindu Howard doma sice ne kompletní, ale máme ji moc rády. Ona píše thrillery, které v sobě mají takový jako velký, no někdy větší, někdy menší, ale vždycky tam je šmrnc romantiky. Třeba co přede mnou tajíš, tak to vypadá fakt výborně podle anotace. Tu máme tady nachystanou už dlouho teda, že ji budeme číst. To je ten problém, že knížek je tak moc a já, ani mamka teda, žádná z nás to nestíhá číst. Ale je fajn pocit vědět, že ty knížky máme doma a kdykoliv se k ním můžeme dostat, vzít je, začít je číst. Nezvěstná bych řekla, že tak trošku vybočuje z těch knížek, od knížek, které od Lindy doma máme, protože ona, já vám asi přečtu tu anotaci, to bude nejlepší. Protože ona je taková kratička a v podstatě zase tolik nám toho neřekne. Gina je převelena k elitní jednotce jako operátorka dronů. Po náročném výcviku odjíždí na nebezpečnou misi. Tam je po bombovém útoku prohlášena za mrtvou. Ačkoliv byla veliteli Levimu její účast od počátku trnem v oku, nikdy nenechal žádného člena týmu na holičkách. I kdyby měl přiznat, že ho k tomu vede víc než jen vojenská čest. Takže tahle knížka by nás měla vzít do prostředí armády, vojáci a tak dále, takže něco úplně jiného, než bych řekla, že Linda obvykle píše, ale vlastně o to více se těším a fakt jako uvidíme, jak to bude zpracované, ale těším se moc. To prostředí vojáků je atraktivní. Lži, dokud můžeš, tak to je nová knížka, nový thriller od Mary Kubici, který jsme, jak jsme ho prostě viděli v knihkupectví, tak jsme ho koupili. Ačkoliv teda
Teď zase stydlivá chvilka od Mary Kubici, jsme zatím nic nepřečetli, ale věříme všem těm komentářům na databázi knih, že její thrillery jsou super, že jsou překvapivé, dobře vymyšlené, napínavé, tak jako psychologické, dobře napsané thrillery. Leží dokud můžeš, tak tady hlavní hrdinka přijde u autonehody o svého manžela a snaží se vypátrat, jak to bylo, protože jí to nepřijde jako nešťastná událost. Takže ta anotace nám taky toho příliš neřekne. Ta knížka je docela baculatá a zase ona má takový formát, že podle mě se to bude rychle číst. Takže uvidíme. No. Já od Mary Kubici taky už strašně dlouho se chystám na to, že od ní něco přečtu a stále to ještě nepřišlo. Ale jednou to přijde. A já doufám teda, že se nám to bude líbit. Knižka Host. To je knižka, která vypadá velice, velice dobře. Co přijde, až nebudete doma? A to sedí. Hlavní hrdina se vrací se svojí manželkou do jejich domu. Je omráčen a jeho manželka unesena. A do toho se začnou objevovat mrtvá těla žen. A vše nasvědčuje tomu, že je v blízkosti nějaký svěrový vrah. Ta anotace svým způsobem je taky taková, že nám toho tolik neřekne, ale asi řekne to, aby to stačilo, abych se na tohle knížku hodně těšila. Měl by to být mrazivý thriller. Já doufám, že to tak bude. Pan autor Andreas je mi sympatický, on pokud se nemýlím je Němec. Ano, a má dva pejsky, takže je mi sympatický. A na hosta se hodně těším, protože od toho očekávám fakt mrazivý thriller o sériovém vrahovi, tak doufám, že moje očekávání budou naplněná a že moje těšení bude jako oprávněné. Tiché lži. Tak tu knížku jsme koupili, myslím si, hned na velký knižní čtvrtek, nebo ne, to byl den poté. Byl to pátek, to jsme byli v Brně, tak jsme ji hned koupili. Tiché lži je od autorky knižky Ví o tobě. Ví o tobě je perfektní knižka. Ona je perfektní hlavně kvůli tomu rozuzlení, které je tak neuvěřitelně šokující a překvapivé, že už kvůli tomu tu knižku stojí číst. Je to skvělý psychologický thriller, který jde vlastně ale až do hororu. A i když to ne každému sedne, protože nebudu už nic víc říkat, tak já bych to fakt doporučila už kvůli tomu šoku, protože ten moment překvapení je velice silný a myslím si, že na čtenáře fakt zapůsobí, na mě to zapůsobilo hodně. Tiché lži, já se tak trošku podvědomně bojím, že už nemůžu dosáhnout toho, jako co autorka dokázala v knížce Ví o tobě. A zase na druhou stranu, proč tu knížku dopředu jako takhle podceňovat. Já od toho očekávám skvělý psychotriller, protože autorka, ona umí skvěle popsat psychiku postav, kdy vlastně nikdo není jako hodný nebo zlý, je to takové různě namíchané, promíchané a čtenáře to potom vždycky překvapí ve výsledku, nebo tak to bylo u knížky Ví o tobě. Takže na tiché lži se moc těším. Neočekávám, že to bude druhé Ví o tobě, protože podle mě to asi není možné. Na druhou stranu věřím té knížce a hodně těším. No, a šestá oběť, tak ta knižka je thriller, ale tak trošku vybočuje ze všech těch thrillerů, co se tady dneska budeme ukazovat tím, že je to historický thriller. Odehrává se na konci 19. století a pracuje s příběhem Čeka rozparovače. Hlavní autorka na začátku píše, já jsem si kousíček četla, že ona je vlastně amatér, co se týká jako na poli Čeka rozparovače, historie a tak dále, ale jako laicky se o to zajímá a rozhodla se, že ten příběh nebo aspoň tu dobu použije ve své knize a tak trošku si to upraví podle svého. Ono se to jmenuje Šestá oběť, je to tak trošku vyzývavé, dalo by se říct ten název, protože Jacku rozparovači je oficiálně přiznáno 5 obětí, ale je velká šance, že jich zabil daleko víc. Tady ta šestá oběť je přisuzována nějakému tomu torzu ženského těla, které bylo nalezeno, které teda oficiálně nebylo Jackovi přiznané, ale je jako šance, je to možné. Ono těch teorií je hrozně moc. Ať už i třeba to, že Jack rozparovač, že to byla žena, což je jako hodně zajímavá myšlenka, a která svým způsobem jako něco tomu nasvědčuje, nebo v něčem by to dávalo smysl,
vybohužit, že Krosparovač byl příslušník nějaké jako přímo královské rodiny, no nějaké přímo královské rodiny. Jsou to zajímavé myšlenky, je docela děsivé, že už se asi nikdy nedozvíme, jak to tenkrát opravdu bylo. Že už to asi není v našich silách, že prostě nějaká tajemství, které sebou nese historie, a že to není jenom tohle tajemství, samozřejmě to strašně moc tajemství, nám zůstanou skryta a neobjasněna. A svým způsobem je to, když se nad tím zamyslíte, tak to je taková prchavost historie, že i když my víme skoro všechno, tak vlastně nevíme nic, anebo některé věci se nikdy nedozvíme, ani když se budeme sakra snažit. To jsem trošku odbočila, že? A šestá oběť je teda thriller z konce 19. století, ze špinavých ulic plných prostitutek, kde řádí sériový vrah, který vraždí ženy. Pro mě velice atraktivní téma, velice atraktivní prostředí, velice atraktivní doba, ono to tak jde všechno ruku v ruce. Tady se vzadu píše. V temných ulicích toho městečka, města, konce 19. století se neschovává jen bída, smrad, prostitutky a tolik vyhledávané potratářství. Tak už toto mi stačí k tomu, abych se na tuhle knížku strašně moc těšila. Uvidíme, jakým stylem bude napsaná, ale doufám, že to všechno bude super. Je to první příběh ze série. S touto vyšetřovatelkou první případ Constance Piperové, jak se tady píše. A ještě bych tady zmínila věnování, protože to věnování mě tak jako zasáhlo, takže bych ho tady ráda zmínila. Památce mého milovaného otce Geoffreyho Pennella, který přešel na druhý břeh, zatímco jsem psala tuto knihu. Krásné, smutné, emotivní věnování. Na mě ta věnování hodně jako působí, což jste si už asi všimli, nebo když takhle autor tam dá jako kousek sebe, kousek svého soukromí, nějakou myšlenku. Takže zdravím tam nahoru a na šestou oběť se moc těším. Další knížku, kterou vám ukážu, a to sice Kulka, a dostala se mi od Danušky Goliášové k narozeninám, prostě mi přišel balíček a v ní, kromě dalších krásných věcí, byla tato knížka. A Danuška zjistila podle databáze knih, že si ji jako přeju. A hrozně mě tím překvapila a bylo to prostě nádherné překvapení. A já mám hrozně ráda překvapení. A já třeba si, já už jsem to asi někdy určitě říkala, že si úplně netroufnu koupit knížku, že to většinou řeším tím, že koupím poukázku. Ale Danuška teda teď se trefila tak naprosto dokonale, že všechna čest. A Kulka, to byla knížka, která vyšla v roce 2016 v Česku. Já teda ještě jednou Danušce moc děkuji, že se náhodou kouká, tak hrozně moc zdravím. Danuška nás zásobuje překrásnými dárkami, takže třeba ty dárky, které dovezla z Kypru, tak to byla taky jedna úžasná dokonalost. Takže Danuška nejen, že je sluníčko BookTube komunity nebo BookTube videí, ona je i neuvěřitelně velkorysý a štědrý člověk. Takže fakt, jen tak na okraj. Tak, Kulka. Vyšla v roce 2016 v Česku. Nás tak nějak přišla, ale potom jsem se k ní dostala po těch dvou letech díky databázi knih, kde má skvělá hodnocení a byla mi, myslím, i někým doporučována. Proto jsem se rozhodla, že bych jako časem výhledově ji chtěla koupit. Dostali jsme ji teda od Danušky, takže už ji máme doma. Kulka vypráví, je to thriller, a vypráví o dívce, která jednou zjistí, že má v krku kulku. Vlastně jak tady, no v krku, no jo, asi v krku u páteře. Vlastně jak už napovídá obálka. Ona se pustí do pátrání, zjistí, že byla adoptovaná, že jí skutečné rodiče zastřelili a jí právě postřelili. Začne se to řešit v tisku, ona prostě začne pátrat po tom, co se stalo. Jenže jak se píše v anotaci, i vrazi čtou noviny, takže jí někdo brzo začne jít po krku. Já se na to moc těším. Mělo by to být překvapivé, mělo by to být chytře napsané, mělo by to být napínavé. A ráda opět bych tady na chvilinku jenom se zastavila u začátku, který se mi velice líbí. Kdybych vám ho rychle chtěla přečíst, protože je to super.
Myslíte si, že lidi, které vedle sebe máte celý život, dobře znáte, že umíte v jejich hlase, gestech a smíchu bezpečně číst, zkrátka, že víte, co nosí v srdci. Pak z ničeho nic objevíte, že o tom, co v sobě vaši nejbližší skrývají, nemáte ponětí. Všichni mají tajemství, která se netýkají jen jich samotných, ale i vás, a doufají, že je nikdy neodhalíte. Můžete s někým žít den po dní, dělit se s ním třeba o mýdlo, cukr a boty, ale stejně netušíte, co v něm je. Myslíte si, že někoho dobře znáte. Jednoho dne zjistíte, že jste na útěku. Běžíte jako o závod, plíce vám hoří a nohy vůbec necítíte, jenže se nemůžete zastavit ani ohlédnout, protože vám to strach nedovolí. Já jsem utíkala celý život, jen jsem o tom nevěděla. Dovolte, abych vám vyprávěla, jaké to je. Dovolte, abych vám vyprávěla příběh o strachu. Že perfektní začátek a moc se na to těším a Danušce ještě jednou moc a moc děkuju. A nejen za sebe, ale i za svou mamku, protože ta se na tuhle knížku samozřejmě taky chystá. Tak. Další knížka V dobrém i zlém. Je dost velká šance, že jste ji už viděli, protože oblétla, bych řekla, sociální sítě Instagram i na YouTube. Už mohla být jako mnohdy k vidění, už jsem ji viděla v mnoha videích. V dobrém i zlém je psychotriller, kdy nebudete vědět, co se děje, nebo spíš nebudete vědět, kdo je ten zlý a kdo je ten dobrý. Budeme tady mít rodinu, ve které asi není všechno v pořádku. Co jsem tak pochopila, tak v téhle knížce se autorka neštítí popsat násilí na dětech, takže jsem hodně, hodně zvědavá, mělo by to být svým způsobem hodně surové a takové naturalistické. Takže uvidíme. Těším se. Zatím, co jsem na tu knížku slyšela, tak jsem slyšela pochválné názory a chválu. Takže se těším. Je to psané z pohledu více postav. Knížka to není nikterak baculatá, takže by měla být přečtená rychle. A zase tady přečtu na začátku, co mě zaujalo. Co tady autorka přiložila na začátek, takový jako text, který podle mě vás už tak jako naladí na takovou pochmurnou atmosféru té knížky. Do chmurných švédských hvozdů vždy vstupuj obezřetně, neboť v těchto lesích přebývá množství temných tvorů. Čarodějky a vlkodlaci i tuze zlotřilí trolové. Na troly pozor! S oblibou kradou lidské děti a přivlastňují si je. Ach ano, před troly se měj na pozoru. Ani si totiž nevšimneš, že se blíží. Dokážou se velice umně přestrojit. Když jsem si to přečetla, tak se na mě přenesla taková znepokojivá atmosféra a předtím, než si tuhle knížku začnu číst, zase si to přečtu, protože pak budu správně naladěna. Jinak, jak tady byla vlastně zmínka o Švédsku, tak autorka vyrůstala v Jihoafrické republice, ale tuším, že nyní ve Švédsku žije. Nebo aspoň ta knížka by se měla odehrávat ve Švédsku. Takže velké těším. Dále kniha Kříďák, kterou jste taky už velice pravděpodobně někde zahlédli. Kříďák patří k takovým, bych řekla, tahounským thrillerům knižního klubu, nebo teda spíš kalibru tohoto podzimu. Měl by to být mysteriózní thriller. Přirovnávaný k Stephenu Kingovi, doporučován Stephenem Kingem. Já se na to moc těším. Autorka se předtím živila jako venčitelka pejsku, což škoda, že se tak nedá živit i v Česku. No, to je jedno. Každopádně Kříďák bude se tu současnost prolínat s minulostí, budeme odkrývat tajemství z minulosti a měla by tady být teda postava, mysteriózní postava pana Kříďáka. Ta anotace je taková záhadná, i když je poměrně dlouhá a řekne vám toho docela jako hodně, tak i tak v podstatě já stále nevím, co mám čekat. Ta knížka by mohla být přečtená rychle, protože má krátké kapitoly a hlavně má takový příjemný formát, že má velká písmenka, takže si myslím, že by to mohlo být přečtené rychle. Jak vidíte, tak to skáče v čase, vracíme se do minulosti, kdy se teda stalo nějaké to tajemství, malé děti našly tělo zavražděné dívky. A já se moc a moc těším a jsem zvědavá. Kříďák. Novinka od C.J. Bolton, což taky určitě patří k výrazným trailerům letošního podzimu. Už teď si mrtvá.
Mě když tahle knížka přišla, což bylo minulý týden, tak jsem neodolala a začala jsem ji číst. Bylo to před obědem, já jsem ještě do oběda přečetla prvních 40 stránek a nemohla jsem se absolutně odtrhnout. O téhle knížce se rozpovídám více v tom videu, kde budu mluvit o přečtených knížkách, protože už ji mám přečtenou. Já jsem ji přečtenou celkem rychle, ona má totiž krátké kapitoly a hlavně ten děj je takový velice úderný a čte se to fakt rychle, nebo spíš když čtete, tak máte strašný jako problém odejít a skončit. Ze začátku prvních zhruba 100 stránek, nebo dejme tomu první polovina knížky, je naprosto dokonalá, fascinující. Je to fakt jako vynikající záležitost, kdy hlavní hrdinka prostě viděla vraždu z balónu, celá posádka balónu je mrtvá, ona utíká před vrahem, který má po boku německého ovčáka. A potom ta knížka, začíná se tam přimotávat další linka, jakože minulost, potom vyšetřovatel, který pátrá. A ve výsledku je to skvělý thriller, ale já asi sama za sebe, za takovou tu svoji fakt jako hororovou dušičku bych byla radši, kdyby to bylo celé v tom duchu, jako byl začátek. Protože ono tím, že se tam přimotali další věci, tak tu knížku vlastně udělali složitější, takovou, že člověk vlastně nevěděl, co čekat, nemohl to dost dobře odhadnout, ale pro mě to bylo na úkor toho úžasného napětí na začátku. A taky mě překvapilo, že CJ Bolton jsem zase přimotala to jedno téma, které zpracovala už tak trošku v knižce Temné říční proudy. Což by mi nevadilo, jen mě to překvapilo, že to dala tam i sem. A říkám, no, jako možná trošku pro mě škoda, ale i tak tu knížku budu hodnotit jako velice vysoko, 4 hvězdičky. To pro jako dosáhne, jo. Kdyby to bylo v tom duchu jako začátek celá knížka, tak 5 hvězd, nebo možná i 6 z 5. A takhle teda ty 4, ale 4 hvězdičky, to je strašně moc, jo. Tohle je strašně moc skvělá knížka, jen prostě ne úplně 5hvězdičková pro mě, ačkoliv je to skvělý thriller, ale o tom se více rozpovídám ve videu. Máme tady poslední dvě knížky, první z nich je knížka Pro následování, což je pro mě taky, stejně jako Dům stínu, jedna z nejvíce teďka očekávaných knížek od Baronetu za to druhé pololetí. Těžko říct, co to bude. Měl by to být thriller a dost možná pravděpodobně přímo i horor. Je to o tom, jak manželé, myslím si, že to jsou manželé nebo no, mladá dvojice, možná manželé, nebo možná nejsou se zdaní. Zkrátka oni předtím, než se jako plánují jako usadit, mít děti, tak se chcou ještě trošičku jako povyrazit a procestovat, co nejvíce zvládnou země Evropy. Přičemž v Rumunsku v nějakém strašidelném opuštěném domě se na ně něco upíchne a to si odvezou sebou zpátky do Londýna. To je v podstatě to, co vám řekne anotace. Otázka, jak to bude zpracované, co to zlo bude? Bude to nějaký démon, nebo nějaký duch, nebo něco fyzického, reálného? Těžko říct, já to typuju asi na toho démona, ale nevím. Nevím, jsou to moje odhady a předpoklady. Já se na tuhle knížku moc těším. Ona má skvěle našlápnuto. Fakt, ten námět je skvělý. Je takový, jak bych to řekla, nechci říct klaustrofobický, ale takový, jako je to nepříjemná představa, už trošku, jakože někde jsou na nějakém místě, které je negativní, se na něco upíchne a pronásleduje to, je to zneklidňující. A jako, když jsme u toho, tak je to reálné, protože tyhle věci se můžou stát. Že se na vás nějaká entita nebo něco někde napíchne a nesete si to sebou. To mi připomíná film Clona, což je úžasný film, na ten se musím někdy podívat. A právě ta myšlenka Clony, kterou cítím i z téhle knížky, je pro mě jako taková hodně skličující, taková jako děsivá, strašidelná. Tady hodně záleží na tom, jak to bude zpracované, jak ta knížka bude našlapaná dějem a jak to ten pan autor celé vymyslí, nebo spíš jak to podá čtenáři. Takže uvidíme. Tahle knížka má fakt jako hodně dobře našlápnuto, ten námět je skvělý, moc se mi líbí a uvidíme, jaké bude zpracování, ale má očekávání jsou vysoká.
No a poslední knížka, od které mám taky velice vysoká očekávání, zvlášť když jsem se včera koukala večer na video od Martinky. Nevím, jestli ji znáte, já vám dám odkaz na její YouTube kanál do popisku. Ona točí čtecí povídání, ale taky točí o, no především točí o omalovánkách. Ona nádherně, fakt nádherně tvoří omalovánky. Já jsem se na pár videí koukala, řekla bych, že to je fakt profík, ona rozumí všem těm barvičkám, pastelkám, fixkám, všemu, vodovkám. Je to nádherné a pro mě velice uklidňující sledovat ta videa. Samozřejmě její knižní videa taky zbožňuju. Já jsem spíš napřed koukala na knižní a teď už to rozšiřuji na ta omalovánková... Omalonkává? Víte, co myslím? A ona právě v tom videu, já jsem si ho včera pouštěla o půlnoci jako večerníček, ona o tom v tom videu mluvila i o téhle knížce a říkala, že má v sobě takovou jako hororovou atmosféru. A ono, ta anotace tomu jako nasvědčuje. A teď se na ní těším ještě o to víc. A my tady máme takovou trošku zvrácenou rodinu, nebo spíš rodinu, kde nebude všechno v pohodě. Máme tady hlavní hrdinku, která jednoho dne skolabuje její bratr, který je vlastně dominantní. Ona, já nechci říct, že je neschopná, ale ona je stará pana, spí s plyšovým medvídkem a řekla bych, že je tak trošku jako mimo. A tak nějak jako když ho odvezou do té nemocnice, tak se začne odkrývat, co se v tom jejich domě dělo. Takže je to docela psycho. A podle Martinky, jak jsem poslouchala, to opravdu psycho bude. Jo, nejen, že se tak zdá, ale opravdu by to tak mělo být. Já mám tady různá psychická narušení a tak dále, samozřejmě velice ráda a baví mě o tom číst, takže se těším a jsem zvědavá, jakým stylem, jakým směrem se tahle knížka bude ubírat, jak to bude zpracované a doufám teda, že to opravdu půjde jako do hororová, že tam bude hodně toho zla, jo, protože mohlo by a já doufám, že to tam bude. Jo, tak. To jsme teda prošli všechny tady tyhle knížky. Já vám strašně moc děkuju za vaši společnost u tohoto videa. Jako vždycky, pokud vás cokoliv napadne, jak k těm knížkám, k tomuto videu nebo úplně něco jiného, abyste mi třeba napsali, jak se máte, co čtete, jaký máte život, jaký jste dneska měli den, tak budu hrozně moc ráda, když mi to napíšete do komentáře. A my se teda uvidíme zase, bych řekla, brzy. U dalšího videa, protože rozhodně jako máme si o čem povídat. Tak jo, hezký zbytek dne, děkuju, že jste se podívali a mějte se hezky. Ahoj!